Omigo, zdravím, pakujte nás u dalšího random logu a tento random log je to čen zvenku, ne zvenku, z domova, to vidíte, je to čen z domova a proto jsem tady takhle libově nasvícený, protože je to čen z domova a mám tady lampičku, lampa, ozvi se, ahoj, vidíte to, mám tady lampičku, lampička se ozvěla, sakra, dneska nemůžu mluvit, to nevadí. Nějak se to rozmluví. Já jinak, co jsem tady teď zahodil, se omlouvám, ale to na čištění brýlí, to jsem vám už ukazoval, myslím. Proč nemám brýle, tak to je proto, že jsem teď přišel domů a hned jsem chtěl natočit randolog o tom, proč teď nebyly videa. Je to vlastně kvůli tomu, že teď prostě jsem měl prostě fakt upřímně haldy, teď jsem fakt měl upřímně haldy školy. A včera už jsem se konečně našel čas na to natočit video. Možná jste to nepostřehli, ale to video jsem opravdu natočil. Není na YouTube, není ani upravený a to je kvůli tomu, že prostě jsem to tam, já jsem tam dával do Sony Vegasu, prostě to jsem to chtěl upravit, že jo, takhle. A následně prostě jsem to tam nějak, se tam nějak pokazil a takhle, spadnul mi Sony Vegas, takže se ten projekt ztratil, byl jsem už skoro na konci upravování, ten projekt se ztratil a potom jsem tam hned, potom co se ten projekt jakoby ztratil, jsem tam samozřejmě dal do toho Sony Vegasu nový projekt, jenže ten už mi nebral to herní video, prostě nevím proč, ale byla tam chyba formátu, asi zřejmě, nebo já fakt nevím, prostě, že to ten Sony Vegas třeba nějak podělal tím pádem, nebo já nevím, fakt netuším, čím to mohlo být, ale tímto bych se vám strašně moc chtěl omluvit za to, že nebylo včera video a za to, že nebyly i v poslední době videa, protože fakt mám ty školy až nad hlavu, sám se nestíhám, nestačím divit prostě, že to na konci roku je tolik, když jsem myslel, no v podstatě ono to bylo vždycky, že já jsem musel opravit známky, tak proto se učím. Takže možná bych udělal líp, kdybych se učil během školního roku, co jsem se tak nějak učil, ale prostě to nevím, asi míň efektivně. No, takže proto nebylo včera video, proto nebyly videa předtím a mě to mrzí. No, bohužel s tím už nic neudělám, prostě je to tak a já už s tím nic neudělám, no. No, jak vidíte, jak jsem nepřišel svenku, mám tady prostě ještě takhle triko a ještě takhle džíny, no, ale to je v celku úplně jedno. Teď jsem si zapnul komp, už by se měl nastartovat. Pokusím se jako náhradu dneska natočit video, ale z jiný hry, protože mám podezření, že by to mohlo být i z jiný hry. A navíc to herní video bylo nějaký pokažený kvůli tomu, že já jsem tam normálně, že jo, měl jsem tam mluvený komentář ze střihovky, jenže ten byl nějaký, ten se prostě neshodoval s tím obrazem. Třeba já si pamatuju, že jsem řekl, tak teď si dáme OK, že jo, a ono se to neshodovalo, nebo teď klikneme na OK, nebo teď pojedeme sem, nebo víte co, prostě tohle to tam říkám občas, abych mohl sladit třeba ten obraz s tím mluveným komentářem, to si vlastně můžete všimnout. Někdy, teda teď už vlastně víte, proč to říkám, tak to je kvůli tomuhle. Neříkám to zase tak často, ale občas to sem tam řeknu. No, takže proto nebylo včera video a já jsem teda, pokusím se dneska natočit jako náhradu prostě za dnešek a v podstatě za celý den. Vím, že vám nemůžu nahradit jedním videem, prostě celý týden videí, bez videí, ale bohužel je to tak, že to video nebylo, no. Vážně to mrzí, ale je to tak. No, další věc, co jsem vám chtěl říct, už nevím, co to bylo. Paráda. No, řekněte mi, co to bylo. Jo, teď se budou dít nějaký jakoby změny ve videích. Nebudu říkat vůbec co, nebudu říkat třeba... no, jako mohl bych vám říct, že chystáme nový intro a outro, už je to tak nějak rozvržený, už je tam ten nějaký ten návrh, jakoby, jak to třeba bude vypadat, jak to tam třeba bude, já nevím, třeba prolínat, nebo co tam bude a takhle. Už to tam je nějak navržený, takže to je taková změna v těch videích. Vůbec nevím, kdy to bude hotový, prostě nevím, takže musíme se ještě na hodně věcech s Synečkem domluvit.
jak ohledně toho intra, tak ohledně prostě celkově o tom kanále a takhle prostě si musíme nějak objasnit pár věcí. A to by bylo asi tak všechno, co jsem chtěl říct, jinak co jsem dneska dělal, tak to bylo to. Možná mě dneska mohl někdo potkat na Davidský. Pár lidí tam na mě koukali jakože what the fuck? No, tak možná mě tam někdo poznal, ale byl jsem tam, byl jsem na Davidský, no, takhle to nějak řeknu. Jak říkám, možná mě tam někdo poznal, možná ne, já nevím, vím, že mi psal jednou jeden fanoušek, což mě hrozně moc potěšilo, že mě prostě poznal fanoušek na Davidský jednou prej. Vím, že to psal synečkovi, jakoby, teda ne synečkovi, ale psal to na náš ask, na který já moc nechodím. Občas tam zajdu podívat, ale není to tak často, jenom jakoby, co je tam třeba novýho, takhle jakože ty nezodpovězené otázky. Že jej tam třeba popřípadně nějaký zodpověděl. No, takže to mě hrozně moc potěšilo, že mě prostě poznal někdo na ulici, prostě mám si ten pocit, že prostě jdete na ulici a ne, no čaj Mikey to, nebo tak něco, víte co, prostě je to úžasný pocit. Prostě takhle, když vás někdo pozdraví na ulici jenom kvůli tomu, že prostě děláte videa na YouTube a vám řekne třeba dobrý videa, no tak něco. Prostě je to takový natěšení do dalších videí, že prostě víte, že vás někdo sleduje, že vás má jakoby někdo rád a takhle. A kamoši třídy mi říkal, nebo dva kamoši, ty jen tři, někdo takhle, že prej pod Pedrovým videem, kdo neznáte Pedra, tak určitě si podívejte, to není reklama. Pod Pedrovým videem prostě, myslím, že ho zná ale víc lidí, já nejsem vymáčknutý, ale pod Pedrovým videem mi říkal fanoušek, že prej tam něco je, že prej Pedro nějak začíná natáčet Eurotaxomátor, nebo natočil Eurotaxomátor, já teď nevím, něco mi spadlo na sem, proto jsem takhle blbě nahlej. Něco, že mu prostě, že začíná natáčet Eurotaxomátor, nebo že chce natáčet, já nevím, něco takovýho, na Petra nekoukám, takže nevím, jestli natáčí Eurotaxomátor, nebo tak. No, takže mi říkal prej, že tam někdo tam říkal, že neví, jestli má natáčet Eurotaxomátor a něco mu tam říkal a teda on tam něco říkal, teda já už si to přesně nepamatuju, protože mi to říkal ten kámoš ze třídy a potom tam někdo napsal do komentářů podívej se na Strange Canyons a Mikeyta, což mě úplně hrozně potěšilo, že prostě někdo kouká na ty známý let's play, který mají prostě, já nevím, třeba 200 000 odběratelů, já nevím, kolik má Pedro, fakt netuším, 100, nevím, fakt nevím. Nevím, několik má třeba Minecraft, to nevím, vím, že Goku má nějakých 650 tisíc, možná, nevím. Vlas, vy to znáte. No, takže to mě taky opět hrozně moc potěšilo, prostě, že se pod Pedrovým videem prostě objevil komentář, podívej se na stranička na Samikita. Prostě ten pocit, když vás někdo i jakoby propaguje bez vašeho vědomí nebo něco takového. Prostě je to, jsou to úžasný pocity tohleto a vím, že to má cenu prostě natáčet. Opravdu nemyslete si, že to, že když třeba nevydám několik dní video, tak to je to, že mě to přestalo bavit, nebo že na vás kašlu, nebo že na ty videa kašlu. To vůbec ne, ale je to prostě o to, že teď je opravdu té školy a povinností a všechno okolo toho a nejenom škola. Je to prostě hrozně moc a občas to ani nestíhám prostě si udělat čas, jako když to řeknu vůbec sám na sebe. Což si myslím, že je špatně, měl bych to nějak změnit ten režim, i když v podstatě je to já nevím kolik měsíců do konce školního roku. Wow. On je měsíc, ne, kecám, kámo, 2 měsíce do konce školního roku. No a v podstatě jako měsíc a půl do ukončení známky. Wow. No, tak to bych měl začít co dělat. No, to bych měl. No to je jedno, prostě vážně, jsou to úžasné pocity a já vám za to hrozně moc děkuju. Opravdu hrozně moc vám za to děkuju. Děkuju vám, že prostě i když nevydávám tak často videa, tak jste pořád takový při mně a mám pořád své fanoušky. Opravdu vím, že to třeba na nějakých videích není třeba poznat, že tam řeknu jako děkuju vám a tečka. Ale já jakoby v některých situacích prostě neumím zas tak moc vyjádřit prostě svoje pocity, že třeba když říkám děkuju, tak to někdy myslím víc, než to vyzní, jo? Že třeba řeknu jenom děkuju ti a prostě myslím to tak, že jsem ti jako hrozně moc vděčnej a takhle prostě občas takhle to je
A bohužel jsem takovej. A je to tak, no, bohužel. A kočička. Kočička je na videu. Jak čumí, ne? Jak čumí. Koukejte na ní. Koukejte na ní, já nevím, jak vy to vidíte. Koukejte na ní. No a to je jedno. Dobře, takže to bylo všechno pro ten Random Walk. Já doufám, že se vám na celém množství líbil. Pokud na to je, můžete lajkem. Palcem dolů, palcem nahoru. A pokud byste chtěli být nefanné o dalších videích z kanálu GameKeepers.cz, ať už ode mě nebo Hocenečka 11, tak je dole tlačí, které vydat. Pokud byste chtěli, aby se o nás zvěděl více lidí, tak sdějte naše videa, sdějte Senečko videa, sdějte náš kanál a sdějte moje videa a já se nás budu těšit. Ještě se vám jednou hrozně moc omlouvám a děkuji vám za podporu a za to všechno, co mi dáváte, ty lajky, ty komentáře kladný a jste vážně moc úžasný. Já vám děkuji za všechno a loučím se s vámi. Adios.